krásný, příjemný, dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás tady u dnešního speciálního streamu, takovýho, který bude určitě nabitý energií veškeré a spoustou informací, protože dneska je tady s náma inženýr Ivan Noveský, známý to odborník na energie. Ahoj! Ahoj, dobrý večer všem, nebo dobrý podvečer, on je tebe 8 hodin, všem divákům i tobě, Petře. Já hned začnu tady Lukášem Kohoutem, který tady píše, nebo respektuje to názor, pryč ze zločinecké organizace NATO a EU a hospodářsky a bezpečnosti se spolehnout na Ruskou federaci, ale co ty na to, jak to vidíš vůbec, jakou strategii, pojďme rovnou takhle, jakou strategii by měla Česká republika zvolit, kdyby, aby to dávalo smysl, jak řekněme, z politického bezpečnosti, ale i ekonomického hlediska? Strategie je celkem jednoduchá. Takhle, v elektřině tam je ta situace velmi jednoduchá, protože v elektřině tam jsme zcela soběstační. Tam není vůbec žádný problém, jo. Problém nastane teprve mnohem později, protože tím, jak jsou scénáře na odstavování a odstavování zdrojů stabilních, tak vlastně v podstatě v roce 2040, já nevím, já si to doufám, že nedožiju, když jsem koukal na ta čísla, jo. A v roce 2040 vlastně všechny státy kolem České republiky budou v mínusu, kromě Německa. Německo teda to má, Německo tam by mělo být nějaký malinký plus, ale jinak všechny státy jsou v mínusu, to znamená, nebude tady dostatečný a nebude odkud brát. To je ten problém. Dneska jsme stále ještě exportéry vozce elektřiny, jo, dokonce vyvážíme čím dál víc, protože v roce 2021 jsme vyvezli nějakých 11,5 terawatt hodiny, kdežto v roce 2022 už to bylo 13 terawatt hodiny. Jo? To znamená, my 13,5 dokonce, 11 a 13,5 terawatt hodiny. Takže my stále vyvážíme. Elektřina tam zatím pořád jsme v plusu a jsme exportéři. Z hlediska plynu, tak tam to řeknu úplně jednoduše. My se musíme začít chovat jako suverénní stát, který prostě bude obchodovat vždycky s tím, kdo poskytne českým občanům lepší ceny a lepší kvalitu. Takže upřímně řečeno, dneska já jsem se koukal z hodou okolností třeba teďka, jak teče plyn do Evropy a teče plyn k nám konkrétně. Jo? Takže teče neustále, každodenně teče obrovské množství zemního plynu z Ruska přes Ukrajinu, která na to kasíruje obrovské poplatky na Slovensko, konkrétně je to nějakých 38 milionů kubíků denně. A na Slovensku částečně spotřebovávají, částečně to teče do Rakouska a do dalších států demokratických, které mají dohodu, protože třeba Rakušani mají dohodu smlouvu s Ruskem, s Gazpromem do roku 2040, když jsme ho tady vzpomínali, do roku 2040, za ceny nějakých, tuším, kolem těch 6 nebo 7 korun za kubík. A s tím, že je to smlouva take or pay, to znamená odeber nebo zaplať, takže by byly hloupé, kdyby to neodebrali, že jo, a když můžou zvlášť, když můžou poskytovat občanům Rakouska a následně třeba i občanům Maďarska a Německa, můžou poskytovat nízké ceny plynu. To znamená obchodovat se všema, to je ta správná strategie. Spolíhat se na jednoho, ať už na Rusko nebo na Ameriku, je prostě úplně hloupost. Jo? My musíme opravdu to diverzifikovat, tady bych souhlasil s naší vládou, která teda zice neví, o čem mluví, ale říká, že musíme být energeticky, jak on to říká, energeticky soběstační, musíme energetickou bezpečnost a být energeticky soběstační a hlavně prostě musíme se chovat, takže si budeme vybírat, od koho budeme odebírat. To mají pravdu, my si musíme vybírat, od koho budeme odebírat, protože teďka k nám celý množství plynu, což je zhruba denně kolem 25 milionů kubíků, plynu k nám teče pouze z Německa. A samozřejmě za úplně jiné ceny, než k nám to teklo do Ruska. Čili my si musíme vybírat, ale vybírat bychom si neměli ideologicky, ale tak, jak je to výhodný pro český průmysl, český zemědělství, český občany. To asi všechno.
Děkuju, prosím tě, pojď malinko blíž k tomu stroji, jestli se ještě můžeš naklonit trochu. Takhle ještě. Jo, čím blíž tomu budeš, tím lépe hlasitěji tě uslyšíme, protože spíš to bere nějaký šumění větráku, než tvůj hlas znělý. A... Já to zkusím ještě možná podložit, když to takhle trošku možná podložím, můžu to slyšet líp. Když takhle jsem to podložil, takže víc mluvím jakoby na ten mikrofon, můžu to slyšet. Jo, je to lepší. Jo, ale neboj se klidně tomu přijít ještě blíž, jo? A teď, tady to jsme zhodnotili, že teda diverzifikovat zdroje, dobře, ale odkud je chceš brát, protože buď tady máme teda ten klasický, ten špatný plyn, ten ideově nevhodný, anebo budeme brát LNG, nebo co, jako, jaký jsou vlastně reální možnosti tý diverzifikace toho plynu třeba? No tak takhle, reální možnosti jsou takový, že v podstatě buď to můžeme teda brát přes RangeHot, což je ta standardní cesta, kterou k nám ten plyn v roku 71 foukal do České republiky, protože to fungovalo přes Československo tranzitní plynovod. V té příležitosti bych připomněl, že by stát asi měl teďka převzít rychle Natural Gas, než zkoušet okrádat české spotřebitele na tom, že bude ztrátu Natural Gasu hradit z distribučních poplatků, protože to je podle mě zločin, na to by energetické regulační úřady měl přistoupit. To znamená, buď to jít klasicky, jak jsme kupovali celý trhé, tak kolem těch 6 korun za kubík, jo, zase ten ruský plyn, dneska by nám asi dávali dráž, protože my se tím nechováme, tak jak bychom se měli chovat k obchodním partnerům. To znamená, buď to tak, anebo dneska nám ten plyn teče přes Německo a do toho Německa teče několika cestama. Tam teče norský potrubní plyn pod mořem, jo? Tam teče americký a ruský LNG, případně ještě možná další, možná tam je ještě něco málo z Kataru taky, jo? LNG, který tam jde přes jejich terminály, nebo přes terminály v Holandsku, nebo přes terminál v Belgii taky. Jo? Protože to velký holandský ložisko se zastavuje teďka, protože tam začaly být zemětřesení a všechno, čili primární těžba z Holandska nejde, čili primární těžba buď to z Norska, nebo LNG americký, nebo LNG ruský, nebo LNG případně další, který jde přes Německo k nám. Děkuju. Přátelé, Karle, děkuju moc tobě za přání a děkuju taky za těch 112 lajků, které už tady jsou, hned na začátek. A Ivánku, k tobě bych se chtěl ještě zeptat na další věc. Co je to ten Net for Gas? Můžeš mi to vysvětlit lajkovi, kdo to je, co to je za firmu? Net for Gas je zbytek, nebo ta, respektive ta půlka bývalého tranzitního plynovodu, protože my jsme v roce 71-72 zprovoznili tranzitní plynovod, což byl tranzitní plynovod, který byl jedinou spojnicí mezi Sovětským svazem tehdejším a Německem, takže a Rakouskem, protože my jsme tehdy vlastně dodávali do Německa a do Rakouska zemní plyn ročně kolem těch 55 kubíků šlo přes nás. A my jsme z toho samozřejmě měli velký profit, protože jsme dostali za to obrovské peníze za tranzit a všechno. Jo? To bohužel Němci zastavili, protože se prodal ten Natural Gas, to se vlastně udělala jenom ta půlka z toho tranzitu, druhá půlka se jmenuje Oilstream, to je na Slovensku. Tak ta funguje zatím zcela bezchybně, říkám přes ní, přes ten Oilstream jde ten plyn z Ruska přes Ukrajinu, na Slovensko, on tam teď jde dál, na Baumgarten a do dalších hubů, do dalších lokalit, jo. A ten Natural Gas je vlastně jenom ta část toho tranzitu přes Českou republiku. To znamená, to od nás šlo přes ten Lančo, to šlo na Horu svatý Kateřiny, nebo Horu svatýho Šebestiána, tam to každý to nazývá jinak, a hlavně na White House. White House to byla největší vlastně předávačka, kde se to předávalo do západního Německa. Tam byli ruští předávači
a němečtí přejímače, my jsme u toho jenom statovali, kdyby tam něco bylo špatně, tak abychom dostali za uši jako Čekoslováci. A prosím tě, to znamená, jako ty říkáš teďka, že on je nějak ve ztrátě, to je kvůli tomu, že teda jako skrz nás neteče plyn do Ruska, nebo... Ne, že skrz nás neteče z Ruska žádný plyn a z Německa toho teče strašně málo, takže přes nás už neteče vlastně žádný plyn, oni tam měli smlouvu, Netflix měl smlouvu s Gazpromem, a protože vlastně to se to přerušilo, nejdříve od toho odstoupili bohužel vlastně Němci jako vlastníci, protože on ten Netflix vlastně dneska patří lucemburské firmě, ale tam má vlastníky německý a kanadský důchodový fondy. Mm-hmm. Takže je vlastně potřeba, aby naši důchodci v ceně za distribuci plynu, aby platili německým a kanadským důchodcům, aby jim přispívali, protože naši důchodci jsou bohatí, že? Takže ty mohou přispívat těmto chudým kanadským a chudým německým důchodcům. Oni v Německu mají tuším jenom třikrát vyšší ty důchody a z toho se nedá vyžít, to víme všichni. No tak nedá samozřejmě, proto tam mají i nižší ceny v supermarketech na všechno, než v Čechách, takže to já zase dokážu pochopit. A tady ano. Přátelé, ten, co se týče toho obrazu, že je tam Ivan trošku jako takovej zamlžený, řekněme, nebo vypadá jako duch, někdo píše, anebo vypadá takový, jak se tomu říká, jako prostě ta nadpřirozená bytost nějaká. Kdyby jsi byl ženská, řeknu, že jsi bílá paní, jo? Ale... Až tak je to krásný, světloučky. Je to zapříčeno tím, že notebook je staršího data. Inu, nedá se nic dělat, jedeme dál. Tady Gina Gebauer se ptá. Zdravím, poradíte zafixovat energie teď, když je možnost, nebo ještě měsíc, dva počkat? No, dva měsíce ne, možná bych ještě ten měsíc počkal. Teďka nastává doba, kdy už by se ta fixace mohla vyplatit a je samozřejmě otázka na nějaký hodnotě, že jo. A s kým, protože jako třeba jsem zjistil, že pražská plynárenská, nebo ona to dělá tradičně, jo? Že vlastně vám fixuje jenom, já nevím, minus 11% z ceny, ale zapomíná říct, jaká je ta cena, jo? Protože ta cena se potom pohybuje a oni si ji klidně zvyšujou, takže tam je potřeba opravdu, aby když tak to bylo opravdu fix, aby to byla fixní cena, abyste opravdu přesně viděli, kolik budete platit za kubík. Oni já to teďka počítají samozřejmě v megawatthodinách nebo v kilowatthodinách, ale jsou to vždycky kubíky, protože plynu měl vám měřit pouze kubíky, nic jiného vám neumí naměřit. To znamená, dva měsíce bych asi nečekal, ale říkám teďka, nebo ještě během měsíce bych do toho šel. Takže počkej, pro mě jako pro laika očekáváš zvýšení cen plynu? Jako na... No, na ten, určitě se to na podzim zase zvedne, protože je otázka, jak budou vypadat ty dodávky LNG, jo? Protože samozřejmě ty dodávky z LNG z Ruska, ať už oficiálně ty stoupily třeba do Španělska, ty dodávky stoupily o 100%, jo, do ruského LNG oficiálně. A kromě to do Německa, nevím přesně o kolik procent, ale taky to stouplo. A samozřejmě do těch dalších států nebo do Evropy se dodává americký LNG, toho není moc, ale dodává se LNG, který Američani překupujou, jo, a někteří dalšího překupujou, samozřejmě dodávají jako ideologicky čistý LNG. Jo. Ale to LNG je vždycky dražší, jo, takže otázka, jak to s tím bude vypadat. Chtěl bych se zeptat ještě na tu situaci s těma zásobníkama. Pořád jsou jakoby k dispozici jako na prodej? Takhle, nejsou, momentálně nikdo neinzeruje. V současné době je inzerován GasNet, což je v podstatě distribuční plynárenská soustava, která obhospodařuje vlastně celou Českou republiku, kromě Jihočeského kraje a hlavního města Prahy. No, ten GasNet je na prodej v současné době, protože taky začal ztrácet na ceně, protože i když pořád je to velmi zisková firma a to by měl stát koupit. Stát by měl koupit jak zásobníky, tak GasNet, tak Net4Gas. Protože to jsou strategické záležitosti a úplně, že nebo teďka říkat, jestli se stala chyba nebo nestala chyba, když se to prodávalo, teď by se to mělo koupit, protože speciálně ten GasNet, ten taky, jo, prostě to jsou
to jsou obrovský peníze, které tam tečou, obrovský zisky, které z toho tečou, a to všechno teče mimo republiku. Tam tečou ročně, ale nějaký 3 miliardy čistého zisku. To znamená, to je po odečtení všeho. To, co už se prostě nedá optimalizovat, tak to jsou 3 miliardy, které každý rok tečou mimo Českou republiku. A to si myslím, že je z nich. No, a to všechno platí samozřejmě čeští občanů. To je nikdo jiný než český občan, český průmysl, český zemědělec. To prostě neplatí. Bohužel. Takže toto by se mělo koupit. Ty zásobníky nejsou momentálně na prodej, ale podle mého názoru, kdyby ta vláda byla trošku schopná, tak ví, jak toho dosáhnout. Já to nechci úplně takhle navádět, ale prostě je to regulovaná činnost, takže dá se to udělat tak, že se to nebude úplně třeba vyplácet těm vlastníkům, a radši to prodají, abych to řekl kulantně. Aha, takže by se s tím, by se dali k tomu nějakým způsobem ne donutit. Se iniciovat, abych to řekl. Jo, iniciovat, ano, to jsou ty správný slova. Já si tě tady ještě trošku jako přidám do středu a chtěl jsem se ještě pozeptat, jaká je vůbec teď třeba naplněnost těch zásobníků, když to vezmeme, jako máme plyn? Naplněnost je prostě ta naplněnost je dneska nějakých necelých 84%, prostě se nějaká 84% zhruba. No, to znamená, že ta naplněnost je velká. No, ale ten plyn zase, komu patří, jo? Vždycky otázka, komu patří. No, protože ty zásobníky nejsou české, když jsou na českém území, a samozřejmě ten plyn patří obchodníkům, takže něco mají čeští obchodníci, něco mohou mít jiní obchodníci, a problém je v tom, že potom kdo víc, prostě ten obchodník to dá tomu, kdo jim zaplatí, no, a bohužel víme, že ty Němci vždycky jsou schopni zaplatit vyšší cenu, když přijde na věc. No, čili zásoba je dost velká. Zásoba momentálně je zhruba, tak říkám, 84%. Předevčírem, nebo tak nějak to bylo kolem 83,7, či já si myslím, že on vtráčí, takže tam bude zhruba 84%. Prosím tě, a teďka... já jsem docela jako zajímavou informaci zjistil od mýho kolegy, který pracuje v nákupu a tak dál, že pojďme k elektřině, že se vyplatí, kdyby fabriky jeli o víkendu, protože elektřina o víkendu je za nulu a v týdnu je to strašně drahý. Jaký jsou takhle... Tam to jako úplně neplatí, protože ono tam je pravda, že mnohdy je ta elektřina i za minusový hodnoty. No. Ale to neplatí, že by to bylo toto. A je to rozdílný paradoxně v České republice, rozdílný třeba v Německu. V Německu jsou ty rozdíly větší. Jo? Ale tam třeba je to, že já nevím, paradoxně třeba v jednu hodinu máš, já nevím, v noci, jo? Máš, já nevím, prostě nějakou hodnotu plusovou, ale třeba ve 14 hodin máš minusovou. Jo, protože svítí, zrovna fouká, jo, zvlášť Německo je na to strašně citlivý. Tohle je problém těch, jak se říká, ono se říká OZE, obnovitelné zdroje energie. Jo. Já bohužel tomu říkám, že jsou to OZE jako občasné zdroje energie, jo, což je trošku problém, protože tam je právě to, co ty říkáš, tam se dá hrát s tou cenou, s tou spotovou cenou, která teda velmi lítá. Oni například to vítali v tom srpnu 2022, to byl docela paradox, protože ta cena lítala z 25 korun za kilowatt hodinu na 12,5 korun za kilowatt hodinu a podobně, jo? Takže to bylo úplně šílený. A to vlastně v podstatě se dělá tím, že na té burze se obchoduje, ta burza je úplně nesmysl, protože elektřina se nedá skladovat, na burze se dá prodávat něco, co existuje. A my prodáváme vlastně přes burzu, když to, ono to není úplně přes burzu, ono to je spíš za burzovní ceny, a upřímně řečeno, tak my prodáváme v podstatě elektřinu, která neexistuje, protože ta elektřina, která teďka zrovna svítí, třeba tady u mě v pokoji, tak ta se teďka vyrobí. Teďka ji někdo prodává, já nevím, svým partnerům, třeba ČES,
to prodává svým partnerům ESCO a i další organizace z prodeje těma dvou organizacím, nebo to prodává Pražské energetice, nebo to prodává EONu, jenom malinká část jde na export nebo přes burzu, třeba u ČEZu. ČEZ exportuje jenom 5%, jo, třeba svý výroby. Ale tam je důležitý to, že ta elektřina teďka svítí, protože cena skladová, to znamená, teď se vyrobí, teď se současně ta elektřina prodává, ale současně někdo jiný zase tu elektřinu teď kupuje, aby jsme mohli s ní svítit, to ona se nedá skladovat. Jo, na rozdíl třeba od plynu, ten se dá skladovat, to jsme byli v těch zásobníkách. Oblí se dá skladovat, železo se dá skladovat, spousta věcí se dá skladovat a dá se s tím obchodovat na burze. Tohle to je v podstatě, tahle ta burza funguje, takzvaná burza funguje pouze pro vytváření cen. A tam se bohužel spekuluje stejně, jako se spekuluje s povolenkama, protože ty se taky prodávají na burze a povolenky v podstatě dneska nejsou vůbec třeba žádný nástroj, který by sloužil k nějaký ekologizaci. Povolenky jsou čistě spekulativní nástroj, který v podstatě funguje jako daň Evropské unie. A k tomu můžu potom říct ještě víc. No to mě teďka právě, tohle téma mě zajímá, protože tady i Babiš a někteří jako hovořili o tom, že by se měly snížit ceny povolenek a kde si cosi. Prosím tě, jak to vůbec je, jako kdo to nařídil, že musíme platit nějaký povolenky, kdo si tohle vymyslel a jak to funguje, protože my tady zaplatíme nějakou, nebo ne my, no my v cenách zaplatíme za tu povolenku a kam ty prachy tečou, kdo z toho má jako ten užitek, jo? A vůbec to vysvětli tak nějak jako pro mě, pro laika, jako to znamená jako malému dítěti. Povolenky vymysl Evropské unie, který původně opravdu měl sloužit k tomu, že se budou ekologizovat, že se prostě ty, to, co se vybere, těch povolenkách, se méně ekologických zdrojů, takže se bude používat na ekologizaci zdrojů. No? A tudíž jakoby na zlepšování vzduší. No? Tak problém je v tom, že už to dávno takhle nefunguje, Evropská unie sama od toho ustoupila. Tyhle ty povolenky jednu dobu stály dokonce, tuším, že to bylo v roce 2007, když to práce na pětníčka účinnost, tak to stálo, to spadlo z 35 eur za tunu, to spadlo asi na 0,10, na 10 centů, jo, eurocentů za tunu. No ale dneska se to pohybuje někde kolem stovky běžně, a předpoklad, že v příštích letech by se to mělo pohybovat kolem 160 euro na tunu. To znamená, tam se to potom promítá zhruba jednaku jedný do ceny a vlastně v podstatě naši výrobci, to znamená ČES, to znamená Seven, to znamená EPH, jo, tak už dneska avizujou, že přestanou vyrábět uhlí v roce 2026. No, já jsem tady předtím hovořil o roce 2040 a oni už avizovali v 2026, že se jim to prostě nevyplatí, že ty ceny povolenek budou tak vysoké, že se jim to nevyplatí. A něco na tom bohužel bude, protože existuje studie západních tintangů, které jasně říkají, že v roce 2030 budou pouze tři státy evropské platit 95% všech povolenek, šílené částky. V ty tři státy to bude Polsko, Rumunsko a Česká republika. A bohužel dneska v Německu s tím začali taky počítat, že ty povolenky budeme takhle nesmyslně platit. A počítají s tím natolik, že v Německu dochází, to možná víš, možná to diváci vědí, že v Německu dochází k obrovskému odlivu firm z Německa, německých firm z Německa. Dneska 16% německých firm se dneska stěhuje do Německa a 30 dalších se k tomu chystá. A Němci, jak je známo, když se k něčemu chystají, tak potom nemají do té realizace daleko. Jsme to zažili u holokaustu, spousty dalších věcí negativních. To je taky negativní věc, ten holokaust na tu mysl, no, v podstatě. No, takže to znamená, že 40, když to spočítáme, 16 plus 30, 46% německých firm se chce stěhovat nebo stěhovat do zahraničí.
a Němci, aby tomu zabránili, tak během 15 let připravují, že investují 50 miliard euro, které chtějí získat z Polen právě, no, které se v Německu a budou docela minimálně vybírat, protože Německo má spoustu obnovitelných zdrojů. Takže Němci se chystají, že prostě těch 50 miliard euro oni budou používat na to během těch 15 let, aby si stabilizovali ten průmysl, aby se jim nestěhoval. Protože spousta toho průmyslu se stěhovalo například do Ameriky, do Spojených států, protože Spojené státy jako správný spojenec Němcům, a nejenom Němcům, i českým firmám, nabídli obrovské investiční pobídky, aby ty firmy prostě odešly z Evropy a přestěhovali se do Spojených států. No, protože to je pomoc Evropě, aby se tady očistil vzduch a očistili peněženky a očistila se Evropa o průmyslu. Protože průmyslu tady nepotřebujeme, že jo? My vlastně nepotřebujeme vůbec nic tady v Evropě, no, aby se říct, bohužel. No, to si řekl hezky tady. K tomu píše Jiří o tom, energie je skvělý kauf. Jde jí libovolně derivovat a deriváty mnohonásobně obchodovat ve fast trading. Tohle to je vlastně, no, ale k tomu přece energie by sloužit úplně primárně neměly. Ale bohužel trefil si hřebíček na hlavičku. A tady Martin Pitner z dividend ČEZu by se krásně dali postavit elektrárny, které by sloužily lidem. Dnes si mi vláda lepí díry v rozpočtu. Údajně teda teď máme nějaký hodně velký dividendy a teď nevím, jestli to je 140 korun na akci, nebo jak to je, by voko. A nominálka akcie jako takový byla stovka, že jo? A je to teda docela jako zajímavý posun. Myslíš, že ČES by dokázal ufinancovat výstavbu třeba těch jaderných bloků jakoby ze svýho kapitálu, že kdyby se řeklo, že 10 let se nebude vyplácet dividendy, já nevím. Celkem logická normální cesta, jak by to taky mělo fungovat. Ale tím teda bohužel ten ČES ty miliardy investoval, já nevím, tu do Balkánu, tu já nevím, kde všude. Desítky miliard, které se také postrácely, které kdyby byly dneska na určitě ČEZu, tak ten ČEZ to podle mě může přímo vykešovat, jo? Aspoň jeden blok. I když samozřejmě dneska už je vlastně úplně jiná cena bloku, jo? To už není jak to bývalo, když se stavili vlastně, když se stavili ten Merlin, nehodný vodu kovaný, když se stavili ten Merlin, tak to stálo úplně jiný peníze, no to stálo tehdy, ten blok stál tuším 50 nebo 60 miliard, jo, jeden blok. Dneska už hovoří o 300 miliard. Ne? No ale tak to je zase tím, že tam taky bude ta demokratizační přirážka zřejmě, jo, protože tím, že tam není volná soutěž, protože tam bohužel ty tradiční firmy, které by to byly schopni postavit, jo, to znamená... Jsou mimo hru. No, výstavba bloku samozřejmě by teoreticky neměl být problém. Česká republika uvažuje, nebo respektive ve svých prognozách počítá s tím, že v roce 2036 by měl být zprovozněn nový reaktor v Dukovanech, jeden blok. Já když se na to koukám, jak to připravujou, tak tomu teda nevěřím, když bych tomu fakt chtěl věřit, jo. Ale pokud současně ministr životního prostředí, ten nově instalovaný ministr Hladík, tvrdí, že v roce 2033, jo, že v roce 2033 bude konec uhlím, tak já si nedokážu představit, když dneska vyrábíme 48,5% elektřiny z uhlí, co tady nastane. A když jsem říkal předtím, že v roce 2026 už avizuje jak ČES, tak Seven, tak EPHčko avizujou, že chtějí přestat dodávat uhelných elektráren, no, čili my z toho přebytku a řekl bych z toho elektrického komfortu se klidně dostaneme do pozice, že budeme potřebovat elektřinu dovážet a nebude ji odkud dovést. Nebude ji odkud dovést a pokud by ji bylo odkud dovést, tak nebude za co, protože ty ceny budou šílený. Protože samozřejmě ten nedostatek elektřiny díky tomu Green Dealu, takzvanému, on se to správně má jmenovat Black Deal, jo? Ale díky tomu Green Dealu, tak díky tomu vlastně nastává nedostatek zdrojů.
Já třeba fandím tomu, když si někdo udělá fotovoltaiku na střeše, nebo když si nějaký průmyslový podnik postaví fotovoltaiku na střeše, jo, zemědělský závod, to má logiku. Jako nedá se na to spojíhat jako na trvalý zdroj, protože se to musí zálohovat opravdu nějakým stabilním zdrojem. A to je vždycky problém ekonomický a to je problém nakonec i v podstatě té ekologie. Taky proto teďka prezident Macron, možná jste si to zaregistrovali, prezident Macron, který jinak je velmi zelený, tak prezident Macron jasně řekl, že by se mělo asi přiblížit a udělat nějaká pauza. Jo? I když třeba speciálně v té Francii, oni jsou zelení, protože oni mají zhruba 75% výroby mají z jádra. Oni jsou zelení. Jo? I když ti zelení se brání jádru, tak to jádro je dneska nejvíc ekologický zdroj elektřiny. To je bezesporu. To znamená, tady u nás prostě se ty zdroje budou muset postavit a je otázka, kdy se postaví, kdo je postaví, za kolik je postaví. No, prosím tě, a teda nedalo by se nějakým způsobem využít teda i ty elektrárny, řekněme, na uhlí, který máme, já nevím, předělat nějaká lepší technologie, víc toho cířit nebo zlepšit tak, aby to nemělo tu takzvanou uhlíkovou stopu velikou, nebo jak, proč se musí ty uhelný jako zavřít? No takhle, oni se musí zavírat kvůli tomu, že to je ideologie. Jo? V Německu třeba se zavřeli jaderní elektrárny, které nemají vůbec žádnou uhlíkovou stopu prakticky. Jo? Ty jsou opravdu bezemisní. To znamená, to je ideologický. Jo? Ty naše elektrárny jsou velmi dobře odcířený, dokonce velmi dobře odpopílkovaný, jo? Takže ani ten popíl z toho moc nejde. Jo? A musím většina z nich teda, jo. A musím říct, že jako ty elektrárny prostě, když se budou rozumně provozovat, to my nemusíme vyvážet těch 13,5 terawatt hodiny, jo? Jako jsme vyvezli v loňském roce elektřiny. My když si tu elektřinu tady necháme a budeme to rozumně doplňovat těma obnovitelnýma zdrojema, stabilní jádra, tak my jsme schopni opravdu to velmi ekologizovat ty stávající zdroje, které tady jsou. A tady může nastat jiný problém. Tím, že ty uhelní baroni, jak se jim taky říká, vidí, že vlastně není perspektiva toho uhlí a říkají, že v roce 26 to budou zavírat, tak se nedělají skrývky. A pokud se nedělá skrývka, jo, protože to je vlastně to, musíš to nadložit, musíš z těch povrchových dolů, musíš nejdříve prostě odklidit. A to není jako práce na týden, to není práce na měsíc, to dokonce není práce na rok, jo. To je obrovské úsilí, prostě ty skrývky se musí udělat, když se neudělají ty skrývky, tak potom se nedá těžit. Jo? To znamená, tady hrozí reálné riziko, že opravdu my už v roce 26 můžeme začít mít obrovský problém s elektřinou. To znamená z hlediska množství a z hlediska ceny. A proti tomu to šílenství, do kterého nás tady oni tračili, nejmenovaní spekulanti a všechno, tak se může stát, že to šílenství, že na něj ještě budeme vzpomínat, že to sice bylo šílený, ale že to ještě nebylo tak strašný, jak to bude. A to je to nejhorší, čeho já se bojím jako energetik. Jo? Protože když si vezmu, že vlastně v roce 96 po všech těch různých už privatizacích a spoustě dalších věcí, jo? Když už vlastně spousta toho byla zprivatizovaná, už se to rozdělilo, už se prostě ta energetika nějakým způsobem to. A bylo to ještě před takzvaným unbundlingem, no? Což je to rozbití, systémový rozbití, bruselský rozbití jednotlivých energetických celků na drobné díly. A v tom roce 96, kdy už vlastně jakoby se dalo říct, je to srovnatelný, tak se platí průměrná domácnost měla průměrnou cenu korunu a 7 haléřů za kilowatt hodinu. Jednu káče, jo, 7 haléřů za kilowatt hodinu. To si myslím, že kdo by to nechtěl, jo. A od té doby se vlastně nic nového nepostavilo. Dokončil se Temelín, tuším, že se postavila Lidvice, Štiska se nějakým způsobem udělala, ale to je celkem minimální a nic moc se vlastně nepostavilo. Takže upřímně řečeno, to všechno ostatní jsou zisky, které jdou jinam potom. Protože vždycky všechno zaplatí spotřebitel. Nikdy nikdo jiný než spotřebitel to neplatí.
Děkuju. Tady všechny, Fko píše, všechny vlády od roku 89 spolupracovaly na rozkrádání Československa. Tehdy Séréš dosadil Havla v roce 89. Pavel Bezouška, otázka. Počítám, že vláda nebude dělat nějaké hlubší zásahy do energetické politiky státu. Takže otázka zní, zda a jak dlouho to potrvá, než se to všechno zhroutí na hlavu? No, to taky záleží na těch vnějších faktorech, jo, protože třeba málo kdo ví, že tuším to bylo 8. ledna 2021 už, to bylo, kdy vlastně celá Evropa v podstatě se vyhnula o pár vteřin blackoutu, protože tehdy v tom lednu 21 došlo k tomu, že Francouzi měli, protože zanedbali údržbu, protože tehdy ještě byla takzvaná taxonometrie, to znamená, že se nedalo investovat a nedali se v podstatě ani moc pořádně operovat jaderné elektrárny. A Francouzi, jak jsem říkal, mají těch zhruba 75% z jádra vyráběných. A oni tehdy měli odstavený jaderné elektrárny plánovaně i neplánovaně. Jo? To znamená, že tam byl velký výpadek a Francie je tradiční dodavatel taky do Německa a podobně. A v Německu zrovna nefoukalo, nesvítilo, navíc byl mráz, jo? To znamená, byla větší spotřeba. Jo, i elektřiny, nejenom plynu, elektřiny. No a tehdy vlastně došlo k tomu, že naštěstí chorvatská rozvodna rozpojila tu západní část Evropy od východní části. A tím, že se to rozpojilo, tak byla možnost na západě snížit spotřebu, zvednout výrobu, na východě naopak zvýšit spotřebu, snížit výrobu, aby se zase ty dvě soustavy dali propojit, aby se mohly harmonizovat, jo. To znamená, opravdu tehdy jsme byli od toho kousíček. A teď si vezmi, že neustále se snižují. Němci teďka vypnuli poslední tři jaderné elektrárny. Jo? A upřímně řečeno, Bavoři třeba by měli zájem jaderné elektrárny, kdyby je provozoval ČES třeba, jo? Nebo nějaká česká firma dokonce. Já jsem to svého času nabízel nejmenovanému vysokému představiteli ČEZu, jednomu z nejvyšších, když jsem z regrace mu ve sněmovně říkal, prosím tě, nechtěl by si náhodou, kdybyste se domluvili s těma Němcema, kdybyste mohli za 1 euro nebo za nějaký pakatel koupit ty jaderné elektrárny, tak jako Křetínský, to je to EPH, že jo? Energetický průmyslový holding, jako Křetínský koupil ty uhelné elektrárny v Německu, on to teda nekoupil od Němců, on to koupil od švédského Vattenfallu. Jo, a ten fal. A ten dotyčnej z toho ČEZu to vypadalo, že umře, jo, na to. Já jsem to ale myslel tak trošičku jako vtip, ale dneska už bych to jako vtip nemyslel, protože dneska Bavoři opravdu o to měli zájem, protože vidí, že je tam problém a že nastávají opravdu velký problémy. A třeba vím, že v Bádensku, v Württembersku, co mám nějaký známý, tak říkají, že ty lokální blackouty jsou tam velmi běžný. Jo? Jako teď bych nechci říct na denním pořádku, ale velmi běžný. Jo? To znamená, opravdu prostě je to, záleží na venkovních podmínkách. Naštěstí třeba stavějí Maďaři, stavějí s Rusama velkou jadernou elektrárnu, Slováci teďka zprovoznili Mochovce, zase další to, takže jo. Poláci se chystají stavět jaderné elektrárny, no, takže ono jakoby se to trošičku jako neděje, ale samozřejmě ta disproporce tady vzniká a čím ta disproporce bude větší a čím dříve, tak tím samozřejmě je tady větší riziko, že spadneme do blackoutu. A to potom může být opravdu velmi bolestivé. My naštěstí teda máme tady přečerpávačky v Německu, taky mají třeba přečerpávačky, že bychom tady mohli postavit klidně další. A máme zatím jenom velkou přečerpávačku v Dlouhých Stráních, jo, to je velmi dobrá, zajímavá, ta se stavěla z hodou okolností zrovna, když se stavěl zásobník Dolní Dunajovice, kde tam jezdil tehdy generální ředitel Hofmann z národního podniku Instav, no, to byl tehdy obrovský stavební podnik Instav, tak ředitel Hofmann tam tehdy jezdil, protože vždycky ráno v 5 hodin jsme se potkávali na staveništi dolních Dunajovicích, staveništi zásobníku a on potom sednul do svý tety 613 a odjel na Dlouhý Stráně na tu stavbu. Jo. Tak to je velká. Pak tu máme jednu v Dalešicích, jo, to je vlastně přečerpávačka, která je kvůli Dukovanům taky hlavně,
No a pak tady máme jednu starou, kterou tady postavil jistý Rakušan, zvaný Adolf, někdy ve 40. letech, tuším v 42. roce, nebo 43. teď nechci lhát, to se dá dohledat, a to je přečerpávačka ve Štěchovicích. No, kterou si oni vlastně tehdy postavili kvůli tomu, že jim spojenci vybombardovali výrobnu těžké vody v Norsku a oni chtěli tu těžkou vodu vyrábět tady v Čechách. No, tak postavili tuhle přečerpávačku a postavili ve velmi krátké době a velmi kvalitně, takže funguje do dneška. No, takže a ty přečerpávačky umožňují najet, když je blackout, tak umožňují najet nahodit ty elektrárny, protože ty elektrárny potřebují paradoxně zdroje, aby se mohly nafázovat, aby prostě mohly najet. Ono to není jako, že si člověk otočí vypínačem, zapne, vypne. I když vypí elektřiny, je to ještě relativně jednoduchý, protože tam i celý čtvrtě potom, když vypadnou, tak se dají nahodit. A když vypadnou zdroje, když opravdu jde k totálnímu blackoutu, tak ty se velmi složitě najíždějí. A je to legrace proti plynu. Když dojde k blackoutu u plynu, tak tam se musí od spotřebiče ke spotřebiči a odvzdušňovat. Takže třeba Praha máme spočítáno, že Praha by se odvzdušnila, plně by se uvedla do provozu, kdyby vypadla. Definitivně, jako úplně totálně, prostě celá Praha by spadla a přestal se tam dodávat zemní plyn, tak 2 roky by trvalo, než by se ta dodávka plně obnovila. Ty Vado, to je peklo teda. To je štívaný, co? No to teda, to je strašný. No, u ty elektřiny tam se to jako zapne, vypne, když je to jenom lokální, třeba vypadne jako nehdy půlka Prahy, jo, nebo já nevím, tam vypadne na chodbě, vypne čtyřstovková rozvodna, jo, tak samozřejmě to zase není jako úplně, prostě s tím se dá pracovat a dá se to různě přepojovat. A když to vypadne, když je to plošný blackout, a vypadnou ty zdroje, potom je to problém, jo, i u ty elektřiny. I když říkám, zdaleka ne takové jako úplně, zdaleka ne takové. No, tak uvidíme, co nám přinesou dny příští, protože, dobře, když jsme tady začali jako řešit teďka tyhle otázky toho výpadku, ať už plynu nebo energie, elektriky, prostě může to být pro obyčejného člověka z města, a velký problém, pokud to bude díl jak několik hodin. To je velký problém. Co by měli lidi, jak se na to připravit? No, takhle, ono pokud to bude nějaký krátký blackout, tak aby měli nějakou zásobu balený vody, kde samozřejmě přestane pít se voda, že jo, to je logický. Jo. Co nejméně splachovat, protože jinak se to všechno ucpe a pak je problém. Mít nějaký svíčky, aby si mohli pozemou baterky, aby si mohli posvítit, aby se nepozabíjeli. A v těch panelákách můžou dělat jedině to, jestli mají chalupu a na té chalupě mají zásobu dřeva a petrolejky, tak vody na chalupu. Tak ale to ještě půjde, než se zablokujou silnice, protože když bude ten blackout dlouhodobý, tak dojde k rozvratu společnosti a dojde k tomu, že vlastně v podstatě přestane všechno fungovat. Jo. Samozřejmě včetně orgánů státní správy, to znamená, dojde k rabování a dojde k těm věcem. Jo. Takže v těch panelákách je to špatný. Já bych doporučil knihu, možná už jsem to někdy říkal, možná i s tebou, od Ondřeje Nefa knihu Tma. Tam je totiž to bohužel přesně popsaný, jak to potom vypadá, když dojde k dlouhodobému blackoutu, i když ono tam popisuje trošku sci-fi, ale v podstatě ty důsledky, ty tam jsou velmi dobře popsány. Jo. Jmenuje se to Tma, psal to tuším někdy v roce 1998. A je to přesně na českou kotlinu, to je tam ještě prezident Havel, a je tam premiér Klaus, já nevím, prostě jsou to všechno. Je to velmi zajímavý. Já nevím, jestli v tom seš trošku honěný nebo ne, ale já jsem dostával různé informace od různých lidí, že existují nějaký, řekněme, způsoby nebo linky nebo různé takové mašiny jako stroje, které dokážou z odpadu jako vyrábět energii a čistě to nějakým způsobem zlikvidovat. Je tohleto nějaká, řekněme, cesta do budoucna jako pomocí nějakých těchhletěch toho fúzního spalování či tak, a nevím. Takhle, já třeba jako jsem zásadně odpůrce třeba
jako biomasy, tak jako takový, která se pěstuje na polích a spaluje se, jo, protože to já považuji za prasárnu. Ale třeba naopak ty bioplynky, které třeba, já nevím, zpracovávají prasečí kejdu a nějaký odpady z potravinářského průmyslu, tak tomu velmi fandím, protože tam vlastně se likvidují věci, jo, protože ta kejda, že jo, ta se může dávat na polenu v omezených množstvích, že jo, ta se, a pak už je to zase problém, ty odpady taky se prostě, tak tam, kde ta bioplynka zpracovala tyto odpady, tak tam tomu fandím. Tam, kde se sváží, kde se to musí nejdříve na těch polích vypěstovat, čili musí se to zvorat, zasejt, pak se to musí obhospodařovat. To všechno jsou obrovský náklady a obrovská samozřejmě uhlí, takzvaná uhlíková stopa, protože se to, že jo, protože ty mašiny všechny jezdějí většinou na naftu. To znamená, tam dneska vidím jako obrovský uhlíkový stopy, kdy oni potom říká, my spalujeme biomasu, a to je vlastně ekologicky bez uhlíkový stopy, kecají, protože pak to někdo ještě musí sklidit a většinou dneska už se to dováží třeba i z 50-70 kilometrů, se to sváží těm bioplynkám, no to je šílený, jo. To je prostě úplně nesmysl ekologický. To znamená, tam, kde bioplynka zpracovává lenkejdu, další odpady, které opravdu jsou prokazatelné odpady, tam to všechno beru. Potom samozřejmě existují ty spalovny, o kterých jsi mluvil, myslíš ty fluidní a já nevím, prostě tyhle ty všechny možný, když to funguje, když je to opravdu dobře udělaný, fandím tomu, protože má to něco do sebe. Ano, přesně tak, já tomu fandím a říkám, i ty odpady, když je to někde opravdu tu fluidní a další prostě spalování, má to něco do sebe, je to jako, jo, prostě je to logika, ale považuji třeba za opravdu ekologický šílenství a prasárny, když třeba Němci si vozí biomasu z Jižní Ameriky, no, z amazonských pralesů, jo. No to je prostě něco šíleného, jo. To je prostě ekologie na ruby. To je to, jak svého času tady u nás se, jestli víš, co to byly ty bursíkovy ekologické brikety. Ne, nevím. Pouč mě. Nevíš. To se tady lidi smáli a na Ostravsku to dělají možná do dneška. Tam teda plnili PET flašky uhelným prachem a zalývali olejem, ale pokud vím, tak jinde v Čechách se PET flašky plnili pilinama, dřevěnýma pilinama a zalývalo se to olejem a házalo se to do kamen, jo? Takže to je to velmi dobře hoří. Jo? Takže tomu se říkalo, hlavní věc se tomu říkalo bursíkovi ekologické brikety. Ty si navazovali na tu jeho biomasu a ty další věci. Jo? No, jo? Ty vado, to bude... To máte pravdu, to máš pravdu, člověče. Tak o tom se někdo slyšel, že se vlastně do PET flašky nalili, nasypali ty brikety a tohle. No a tím se vlastně, že jo, zabilo několik much jednou ranou, mám větej volej, mám tam starý PET flašky, nasypu trošku pilin, šup s tím do kamen, jo, a nebouchlo to teda. Ne, to nebouchá, to velmi dobře hoří a do toho příšelný splodiny, samozřejmě příšelný splodiny, no a to je vlastně to, i do čeho oni lidi tračili, protože spousta lidí, kteří už se na to úplně vykašlali, protože přešli na plyn, který byl lacinej, ten plyn zase znova, kde od té doby se nic od toho 96. zase řeknu 96. kde ten je fakt jako referenční, ten se dá používat. V roce 1996 stál kubík plynu pro domácnost, včetně všech poplatků, 3 koruny a 9 haléřů za kubík, 3 kačky a 9 haléřů, jo, v roce 96, to znamená, jako ty lidi prostě si udělali na plyn a nezabývali se tím těmahle ekologickýma prasárnama, které opravdu otravují vzduchy všem, to bylo fakt jenom pár takových asociálů, protože málo kdo k tomu opravdu byl nucený bídou. Ale dneska ty lidi jsou nucený bídou a spalujou cokoliv, to vidíš, když jedeš prostě po Středočeském kraji, nebo i po Jihomoravském vodu, po Jihočeském, kdekoliv v zimě, když jsem teďka jezdil, tak když jsem viděl, co z těch komínů leze, tak mě běhal mraz po zádech. No? A to předtím nebylo, ty dědiny a ty městečka byly čistý. A dneska ty lidi fakt spalujou, protože k tomu přinutila tahle ta vláda zločinná, jo, těma nesmyslnýma cenama, bohužel, jo. Takže to zase by se mělo zpátky vrátit, proto říkám, je potřeba, aby ta vláda byla česká, aby se chovala jako česká a aby tady opravdu
se rozhodoval nikoli na základě ideologie a na základě toho, co je výhodný pro Českou republiku, český spotřebitel, český průmysl a český zemědělství. Protože bez toho tady doslova do písmene zdechneme. Bohužel. No, to mi neděláš moc radost jako s tím, co všechno se tady pálí, ale prosím no, tě, ale já už jsem slyšel i na Radě obnovy, že Unie na to myslí a hodlá teda zakázat i jako topení dřevem? No jasně, to víš, to chystají. No a pak ještě fór je v tom, že teďka se strašně propaguje, že teďka se strašně propagují tepelná čerpadla a u Unii se velmi diskutuje o tom, že se zakážou to tepelná čerpadla, protože se v nich používají různý ty freonové plyny a tyhle ty věci a to vlastně je to, co by mohlo poškozovat matku přírodu taky. No, a v Německu naopak zase řekli, že teďka chtějí přejít jenom na ty tepelný čerpadla nebo obnovitelný zdroje, že úplně zakážou všechny plynový spotřebiče, nebo dřevě nehovoře. No, a s tím ale, že oni řekli, že to chtějí už od příštího roku a přitom dneska v Německu, pokud vím, tak je instalováno jenom asi 3% těch tepelných čerpadel jako vytápění těch domácností. No, a oni chtějí během prostě během roku vlastně to zakázat a přecházet jenom na ty tepelné čerpadla. Čemu by zase možná nasvědčovalo to, že tu německou firmu Fiesmann, která byla jeden z největších výrobců i kotlů a všeho možného koupil americké výrobce, který je napojený na ten BlackRock, že na ten největší investiční americký fond, který určuje vlastně, řekl bych, tu fiskální a ekonomickou politiku vůbec, jo, který na to vidí. No, takže ono opravdu ta Evropská unie prostě je ochotná zakázat cokoliv. No, zatím nevědí, jak to udělat, aby zakázali dýchání, ale to, že se rozhodli, a to bohužel udělala česká vláda, jo. Já když jsem slyšel, tak jsem si říkal, že buď to jsem mimo já, a nebo ten, já už nevím, kdo to tehdy přivez, z Bruselu přiveze přece oni, když jsme byli předsednický stát Evropské unie, tak přiveze jako obrovské vítězství, že se ty povolenky rozšiřují i na domácnosti a na motorová vozidla, vlastně na všechno. To znamená, že ta evropská daň se bude platit úplně ze všeho. Jo? Že to budeš platit z bajáku, že to budeš platit, někde jsem viděl dokonce až číslo a původně to bylo 6, ale dneska už někdo říká až 25 korun, že to zatíží na litr pohonných hmot, jo, to znamená, že dneska stojí kolik, dneska stojí litr nějakých 35, řekněme, no. 35, no, tak plus 25, no a kolik máš za litr, že jo. A to ještě 60. Vychází, no, a to ještě vycházíme z toho, že jsou relativně nízké ceny nafty nebo ropy, protože ještě pořád je toho dost, protože pořád ty Rusové to pořád spou do Saudské Arábie a nevím kde všude, tím tu cenu pořád jakoby snižují a tím pořád ještě je toho dost. No, v momentě, kdy toho začne být málo, ty ropy, tak samozřejmě vylítne cena, ale ta evropská daň v podobě těch povolenek, se kterou vítězně přijel někdo od nás, já nevím, jestli to byl tehdy Síkela nebo ministr, já nevím, kdo už tím přijel. Já jsem byl úplně v šoku, já jsem říkal, ten člověk je pod vlivem, to jinak není možné, protože přijde z toho je to jako vítězství, tak tomu se dříve říkalo Pyrrhovo vítězství. No. No, oni jsou úplně idioti, jako, ale prosím tě, tady je otázka na tělo, čím topíš ty? Jak máš zařízený topení v baráku? No, samozřejmě, topíme plynem a zatím, no, máme tady kvalitní kotel, takže topíme plynem a jako zatím všude, a pokud vím, tak v kanceláři tam je centrálka, tam se taky topí plynem, tam je centrální kotel u nás v kanceláři, no, takže topíme plynem, protože to je nejvíc ekologický v podstatě. To je jako, co si budeme povídat, to opravdu hlediska toho. Já když jsem přijel, já jsem to možná taky říkal, ať se neopakuju, ale já jsem byl v šoku, když jsem poprvé se dostal ve hranice všedních dnů, protože já jsem předtím nesměl nikam, že jo, před rokem 89 jsem mohl, na Slovensko jsem mohl celkem bez problémů, tím, že jsme byli Československo do východního Německa taky, tam to bylo bez, ale ty ostatní státy jsem měl tak trošku nedovolený a západ úplně zakázaný,
tak jsem se poprvé v 91. dostal do Londýna tehdy, abych studoval, jak se tam dělá regulace plynárenství, jo. Protože to mě zajímalo, protože já jsem plynárník od toho roku 78-77. Jo. Takže jsem tam přiletěl do Londýna a teď jsem tam chodil a pořád jsem čekal, kdy bude ta londýnská mlha, jo, protože to člověk znal z té literatury, že jo. Ty, jo, lidi, Jack Rozparovač, já nevím, že to prostě všechny tyhle ty. A ty lidi z toho off-gázu, což je v podstatě taková obdoba energetického regulačního úřadu, že ten off-gáz fungoval a funguje snad do dneška, když to se jmenuje trošku jinak, tak ty lidi z off-gázu se mi smáli a říkali, víte, jako vy Evropani, no víte, my od té doby, co jsme tady v Londýně začali topit plynem a odstranili jsme všechny ty všechna ta topidla na ta pevná paliva, tak my vlastně nevíme, co je to smog. No vlastně ty londýnský mlhy jsme likvidovali. Tam fakt nebyly, vůbec ty mlhy nebyly. Jo? Tak třeba je zase zavedou, ne? Tak jako... Ne, proto taky oni odešli. To byl jeden z důvodů, proč Velká Británie udělala Brexit, protože prostě se rozhodla, že nechce participovat na idiotské politice zvaný Green Deal, kterou si vymyslel Brusel, že jo, na likvidační politice, že oni si chtějí dělat svoji. Když oni jsou taky občas v tom šílení, ale prostě to bude jeden z těch důvodů. Dobře, děkuju. Kde nám to tady píše? Vladimír Rošanský, benzín za 35 nemá ani tank. Ono, máš velikou pravdu, teď koukám na ceník, je to 35,50 za litr, natural 95 a takže dobře. Přiznám to... se, nevím, ale vím, že ty studie říkají, že to bude až plus 25 Kč na litr. Oni to najedou postupně. Já jsem tohleto právě slyšel už loni, když jsem byl na návštěvě u příbuzných jakoby rodinných v Německu a koukal jsem na tamní televizi Německu, kde oni o tom mluvili, o ty uhlíkové dani na ty paliva a že to vyleze prostě na 1 euro. Jo, postupně. Jo. A vím, že se tam tenkrát rozčilovali, že vlastně, jo, další euro prostě navíc jako za co, jo. A teďka pojďme teda zpátky. Tady Tomáš Urban. Zdravím, pánové. Slyšel jsem o lidech, co používají tajně magnetický motor jako zdroj volné energie. Co vy na to? Neumím. Nikdy jsem nesetkal jsem se s tím, nevím. Motoru nevím. No, tak přátelé, samozřejmě jsou, že jo, technologie nebo experimentální aspoň nějaký způsoby lepších pohonů, než máme teď, ty klasický, bohužel, k tomu ještě nemáme my obyčejní lidé přístup, to zas musí někdo nahoře rozhodnout, nebo někdo v tom musí vidět ten správný biznis, že se to zrovna... To chlouvám, teď... že za B je správně, Petře, bohužel za B je správně. Správný biznis a pak to samozřejmě funguje samo. No, teď to je prostě, je to bohužel vždycky tak, no. Ivánku, já už tě tady rám hodinu a něco, pojďme tak nějak k závěru. Co přeješ našim divákům teďka v létě, co mají dělat? Takže máme se dívat na ty ceny, jak jsi říkal, jestli zafixovat, pokud máte někdo tu možnost. Toč jsme mluvili o plynu, že jo? No jasně, tak ono je to v elektřině taky platí, jo? To tam samozřejmě taky může dojít k dalším těm. Takhle, já bych, co bych přál českým divákům, já bych nám všem, když i sobě bych si dovolil přát, nejenom divákům tobě, ale i sobě, bych si dovolil přát, abychom měli konečně českou vládu, která se bude starat pro české občany, zejména se bude starat pro českou energetiku, protože to je základ. Protože z toho se odvíjejí pak ty všechny ceny nesmyslný. Vlastně ta inflace šílená se rozjela díky tomu, že prostě ta vláda s těma cenama nic neudělala, naopak podle mýho názoru to spíš podporovala. Podle mýho názoru objektivně to podporovala, třeba i tou nesmyslnou půjčkou 74 miliard korun, který vlastně půjčila ČEZu na to, aby mohl prodávat elektřinu, která ještě není vyrobená a ještě dlouho nebude vyrobená. Jo? Takže tohle je to, aby česká vláda koupila ty zásobníky.
protože to je opravdu jistota, aby je dala do vlastně našich strategických rezerv, to znamená do podniku státní hmotné rezervy, aby ten plyn v tom opravdu byl český. A aby koupila Natural Gas, to znamená tu část toho tranzitního plynovodu, která jde přes český území, aby až se to vyřeší na té Ukrajině, a my zase začneme řádně i my, nejenom teda Slováci, nejenom Rakušané, nejenom Maďaři, nejenom Němci a další, až zase začneme brát ten ruský zemní plyn za rozumné ceny, tak aby se jenom otevřel na branžotě kohout, ten kulový ventil, a aby ten placený plyn k nám zase proudil, když tehdy Němcům odstřel nějaký jejich zlej spojenec, jim odstřel Nord Stream 1 a Nord Stream 2, když tam údajně jedna trubka zůstala neporušená, ale že jim to prostě ten nějaký zlej odstřel. No, to znamená, že abychom my zase dostávali ten plyn tak, jak jsme ho dostávali celý ty léta bezpečně a lacino, absolutně bezpečně, absolutně bezproblémově, a mohli jsme si opravdu vybrat. Nakonec nikdo neříká, že nebudeme brát to LNG, když ho budeme brát, když nám ho ty Němci dají za 6 kubík, jako nám dávali ty Rusové za 6 kubík plynu, tak proč to nejde z toho LNG, pokud to zóna nebude znečištěný nějakou tou sírou a nějakýma těmahle, řekl bych, nečistotama, tak je to úplně jedno, protože ten plyn v podstatě nemá ideologii. Ten plyn v podstatě má opravdu jenom lidem sloužit, nikoliv, aby prostě se to stalo nástrojem ideologického boje, protože je to úplně nesmysl. Jo? Takže no, třeba bych tím pádem, aby opravdu ty ceny elektřiny už se asi nikdy nevrátějí na tu cenu korunu a 7 halířů za kWh, ale přes 4 koruny by prostě český občan a české firmy nikdy neměly platit více jak 4 kačky, včetně DPH, včetně všech poplatků, včetně všeho. A ten plyn, ten by taky v podstatě 10, při nejhorší nevím, 15 korun za kubík, ale víc by to taky být nemělo. To bych přál českým občanům, české ekonomice, českému průmyslu, českému zemědělství. To víc. Ono je to neskromné, že jo, ale já bych si to fakt přál. Děkuju. Právě lidi píšou, jestli vůbec by ty Rusové ten plyn pustili, ale já si myslím, že tam, že proč ne. Dopouštějí pořád ten plyn běhat, z Ukrajinou běhá na Slovensko. To je otázka jenom u nás, je prostě u nás ideologicky, prostě u nás se rozhoduje ideologicky, nikoliv pragmaticky, nikoliv ekonomicky, nikoliv energeticky. Prostě tak ta idiotu se rozhodla, že ho prostě nechcem. Tečka. No, nejdřív za oceánem rozhodli, že my ho nechcem, a parta idiotů plní přání. Takhle. Já na to nemám důkazy, víš, já zase říkám jenom věci, které prostě na které mám důkazy. Já ti pak pošlu tu zprávu Rent Corporation v originále, mám ji tady, dá se stáhnout přímo z jejich stránek, je veřejná a tam je to krásně všechno popsané. To je kuchařka, podle který se jelo úplně a jede furt, jo. Ale je to prostě neskutečný a ještě horší na tom je, že tyhle ty hajzly to, naši to žerou a dělají to bez brknutí oka. Jo. Nevím, co za to mají slíbený, ale pan profesor Staněk kdysi řekl, že to, že mají bianko letenky od ministerstva zahraničí, že můžou vypadnout kdykoliv jako někam, je sice hezký, ale aby si vzpomněli na to, co se stalo v Afghánistánu na letišti, když tamním pohlavárům, že jo, tomu jednomu, je tím, jestli byl premiér nebo prezident, se mu tam před letištní halou rozsypali ty kufry plný dolarů, tak co tak s tím doufám, udělal? Já doufám, že ty naši jsou inteligentní a že to mají na zahraničních kontech už teda dávno. Takže myslíš, že se jim nic nestane, ne jako teda v tom Afghánistánu, jo, kde si s nimi ten DAF poradil potom. Tak takhle pozitivně. Nejsem příznivě těchto řešení, ale François Villon, známý francouzský básník, svého času říká v jedné své, no, říká, a vlky z lesů žene hlad. A toho já se obávám, protože tato vláda opravdu žene do bídy a spoustu lidí žene opravdu do šílený bídy,
A to si myslím, že opravdu se může vymstít nám všem, nejenom té vládě, nejenom těm zločincům, kteří tam jsou, ale opravdu nám všem, protože já říkám, a dojde k blackoutu a je to delší blackout, tak potom opravdu během několika dnů dochází k rozpadu té společnosti jako takové, toho státu. To není legrace. Opravdu doporučuji přečíst si tu tmu od Ondřeje Nefa. Můžu to, já tě pošlu na mail, ať se na to můžeš podívat, když tak, ať to můžeš klidně poslat dál. Jo? Já to mám tady, tak já ti to pošlu. Petře, a je to věc, která opravdu tý klidně rozešli dál, protože já si fakt myslím, že to by si lidi měli přečíst, aby si uvědomili. To totiž, víš, jako pak si lidi dělají legraci z toho, jak nějaká taková trošičku dementní slovenská poslankyně. Nejenom v Čechách máme, dementní poslankyně, jo? Ale i na Slovensku mají dementní poslankyně. Jo? Tak jak ta říkala, přece si to dělají věci, že ona se klidně na tu televizi bude koukat i při sječkách. No. Ano. I takové tady máme, ano. Jo. No, ale vem si, že jako já pořád poslouchám jako x případů třeba, že jim přilítly strašní doplatky jako za tu třeba elektriku nebo no, tak. Zaplať pán mu za to, ale zase strašní nedoplatky. Nedoplatky, ano, to jako víš, že mají zaplatit, že to bylo třeba i 100 tisíc nebo prostě úplně jako... No, to je šílený, jo, i za teplo potom, to je šílený, jo, jenomže, rozumíš, těm lidem nahoře, těm je to úplně jedno, protože oni, to je pro ně marginálie, jo. Vezmi si, že i třeba ty chudáci europoslanci, zejména některých těch takových těch stran, kdy z jejich předkama si Angličani zdobili ráh na svých lodí, že jo, jestli víš, koho nemám na mysli. tak tyhle ty europiráti mám pocit, že opravdu do dneška se domnívají, že elektřina se vyrábí v Bruselu v zásuvkách anebo na lipský burze, jo. Oni vůbec nechápou, že na to jsou potřeba nějaké zdroje, jo, protože oni říkají, to přece není problém, víc to jako v té zásuvce nepořád, jo. A to jsou lidi, kteří o spoustě věcí rozhodují a kteří nás jsou schopni opravdu dostat do obrovských problémů. To si myslím, že je potřeba, aby opravdu všude byli odborníci, jo. A mě úplně jedno, jaký jsou, jestli jsou ty odborníci z ODSky, ze SOCDEM, nebo já nevím, od komunistů, nebo já nevím, od... Mně je to úplně jedno, ale musí to být odborníci. Tam prostě nepatří ideologie a stranická příslušnost. Tam patří jenom opravdu odbornost. Cokoliv jiného je smetící, bohužel. Je to tak, no. Tak jo. Ivánku, moc děkuju. Teď chvilinku poprosím, já se rozloučím s diváky a vážení přátelé, tak díky moc za všechno, co jste s náma vydrželi až do těchto do této hodiny a jsem moc rád, že vás tady bylo tolika. Díky za všechny lajky, sdílejte toto video dál a brzy se uvidíme zase při dalších videích. Jo, chtěl jsem vám říct ještě jednu zajímavost a sice, přátelé, 11. července, což bude za chvilku, tady bude pan... profesor Staněk. Takže se kočka tady na mě zase skáče, máte se na co těšit. Díky moc, krásnou dobrou noc, ahoj.